Přátelé, první den Gamescomu máme skoro za sebou. Už se pomaličku blížíme do finisha, za chvíličku ho se vypadneme, ale mohli jsme si vyzkoušet spoustu her. No a jedna hra, kterou jsem určitě chtěl znova si zahrát na Gamescomu, protože jsem si zahrál i minulý rok a nedopadla vůbec dobře, nebyl právě Stalker 2. A jak víme, tak Stalker 2 měl spoustu odkladů, právě i jeden z důvodů byl i vlastně to, jak to vlastně lidi komentovali minulý rok na Gamescomu. No a máme pár měsíců do vydání, teda pokud se to zase opět jako nezmění. Takže jsem si to chtěl vyzkoušet. No a vystal jsem se trošičku frontou, byl jsem to vzal hned z kraje, takže to nebylo zase tak dlouhý. A můžu říct, že vlastně všechny ty problémy, které vlastně byly minulý rok, tak vůbec nejsou. A ta hra je, aspoň mě to tak jako působilo, že by ta hra jako skoro mohla jako vyjít. Už bylo dost jako cítit, že je to nějaký build, který bude těsně před nějakým jako finálním jako dokončením, jelikož tam byly dokonce i příběhový kacíny, byla tam dokonce vlastně intro, který dost bylo podobný tomu intro, který je vlastně na začátku Stalkera, úplně v tom prvním, kdy vlastně, že jo, jedete tím kamionem do té zóny, je to velmi, velmi podobný, ale celý ty příběhový kacíny, že jo, o kterých vlastně GSCčko teďka dělá nějaký video, že jo, protože to přibližovali, že vlastně v těch předchozích trilogii i z důvodu věku, tak ty příběhový kacíny nebyly nějak úplně, no to vlastně skoro nebyly žádný kacíny, že, kromě těch malých hostřitelných, ale vyloženě jako in-game kacíny jako nebyly moc. A tady jsou a jsou vlastně dělaný dost podobně jako Cyberpunk, no ne, vlastně stejně jako Cyberpunk, kde to máte vlastně z první osoby. A ta imerze je tam velmi, velmi dobrá. A na mě to jako působilo jako fakt, vlastně, možná je to i z toho důvodu, že jsem právě prošel Cyberpunk a vlastně spousta lidí tu kameru z první osoby úplně z začátku jako nemuselo. Chtěli hrát, že spousta hráčů, kteří raději hrajou za z třetí osoby, nebo ty kacíny minimálně bývají právě jako z třetí osoby, tak to na mě působilo velmi, velmi dobře. A ta atmosféra, která vlastně, a já jsem to vlastně popisoval teďka v tom videu, to jsem dělal na YouTube, že pro mě Stalker je právě dost unikátní, takže vlastně je to jedna z mála stříleček, která dokáže navodit jako velmi, velmi dobrou atmosféru a určitý pocit osamění a strachu. Half-Life byl dost jako převratný v tomto některých pohledech a Stalker minimálně, co se týče třeba Gummy, tak to velmi, velmi funguje právě i co se týče jako nějakého sandboxu a nějaký svobody, tak tady to bylo taky dost cítit. Nicméně, ta ukázka jako taková byla asi na 30 minut, nebylo to nějak mega superově jako natáhnutý, ale měli jsme docela dost velký jako prostor. Bylo tam, já jsem se právě chtěl koukat i, nebo vlastně zmiňovat jako vizuál, všechny tyhle ty věci, co můžete vidět z traileru, ale spíš právě ty moje dojmy, pocity z toho gameplay, tak já jsem se právě chtěl i kouknout na to, jak je udělaný celý to PDAčko, jak je vlastně vidět celá ta mapa, byť ta byla teda v tom demo dost jako osekaná, bylo tam záměrně jako schováno, ale bylo tam vidět ty jednotlivé regiony, že vlastně těch v tom bývajmu bylo popisovaný, že budeme mít asi 20 regionů a tady je toho několik a není to vlastně dělaný tak jako v předchozích hrách, máte to prostě úplně otevřený, je to prostě sandbox jako blázen a působilo to dost jako docela jako velce. Byť velice. A mohl jsem vlastně dělat, co jsem. Každopádně celá ta scéna, celý ta ukázka se vlastně nese v tom, že hrajete za toho skifa, že dostanete si do té zóny a máte s sebou nějaký artefakt, který vypadá to, že asi není přímo z té zóny, což je docela zajímavý. Dnes jsme z toho málo, co jsem slyšel z toho příběhu. No a vlastně se zjišťuje, jako, co to je za artefakt. No a tím se to vlastně rozjede, začne se to zamotávat velmi rychle právě díky tomu příběhovým kacínám a tam to vlastně skončilo. Ale vlastně v rámci celé té ukázky, tak jste se vlastně mohli procházet tu zónu. Já jsem teda popravdě moc nepochopil, kde to přesně je. Nějak jakoby tím prostorem, těma zónem, tou oblastí, kde jsem byl, tak jsem si nějak jako nepřišlo mi tom povědomí. Na mapě v PDAčku, který je by the way full screenový, máte tam vlastně za jednotlivý záložky. Je to dost podobně jako PDAčku určitě předchozích, nebo třeba Anomaly, nicméně je to full screen. Stále jsem se koukal, kde to vlastně na té mapě je, a vlastně jsem z toho moc jako nebyl dojmu, že to je nějaká známá oblast. A bylo to popsané jako Lesser Zones, nebo Lesser Zone, nebo něco takového.
takže fakt nějaká evidentně hodně asi na jihu část, která není moc jako nebezpečná. Bude teda evidentní, že v rámci té oblasti, vlastně celé té zóny, tak to nebude jako úplně jednak jedný. By tam budou samozřejmě ty známý pasáže, známý zóny, Rostock a Rocky Village a něco všechno, ale dost věcí, dost těch bodů zájmu na té mapě, tak bude asi úplně novej, bude to jako hodně jako vyplněný a ty oblasti, že jo, samozřejmě narostly, že jo, do největších rozměrů, takže tam bude spousta jako nových částí vlastně té mapy, nový vlastně, jo, nějaký baráčky a různý jako stoky a podobně. Já jsem tam právě procházel hned na začátku, tak se trošku to schovával před bojákama a procházel jsem nějakýma stokama a podobně a měl to jako velmi, velmi fajn atmosféru. Pozrušení bylo parádní, vizuál jako nádherný, je to všechno jakoby čistě jako ostrý. A já jsem se potom bavil ještě se Zavřelem ze Zingu, kde on si popisoval, že to snad dokonce jede, nebo že si zahrál Stalkera 2 na Xboxu, na nějakém devkitu, na nějakém jako buildu pro Xbox a že tam to jede na 60 frameů, ne na 30, tak by se mohlo očekávat, že jo, je spousta her, který vypadají celý hůř a ty konzole to nedá a vypadá to, že jakože i konzoloví hráči se dočkají 60 frameů, což by bylo jako super a to se myslím, že je docela jako velká věc. No a měl jsem možnost si vyzkoušet několik zbraní. Měl jsem možnost zabít třeba placakera, neměl jsem žádný pseudočokly, ale zastřel jsem si pár banditů a všechno to působilo jako celkem fajn. Umělá inteligence mi přišel jako celou v pohodě, minulé ty bandity se jako schovávaly za překážky a snažil jsem je flanknout potom, kde tam někdo, že tři tam byly a stál jsem jako na zadek, takže jsem musel jako velmi, velmi jako krejt, co jsem trošku opatrnější, no ale je to úplně jako nebe a dudy, oproti tomu, co bylo před rokem, jsem to viděl poprvé a před rokem, tak jsem se pak trošku bál, že to bude jako průser, ale ta ukázka, když počítám s tím, že má ještě třeba 3 měsíce do vydání, tak si myslím, že to bude jako fungovat. Bude to fungovat, bude tam, má to tu atmosféru, bylo to v noci celý a to skvělé jako vizuál, označení. A myslím si, že jsou na dobré cestě. Technický stav mě přišel to v pohodě celkem. Nešel jsem si žádných jako výraznějších bugů. Interface je takový jednodušší, asi mi přijde celkově. Oproti třeba Anomaly, no těm starým. Já budu vycházet hodně asi z Anomaly, z Gamy. Je to teďka to nejčerstvější, co mám v hlavě. Co se týče Stalkera, tak mi to přijde jakoby jednodušší, minimálně těch slotů a ten interface taky dělaný, tak je to možná udělaný jako i kvůli konzolím, tak je poměrně jako veliký. Možná bude na škálu a potom interface jako scale, ale na mě byl docela velký ty fonty a všechno. Jsem zvyklý spíš právě z toho krát ty menší fonty, ale jakože asi v pohodě. No, ale jak říkám, Apošku to má, má to pocit, že prostě můžete kamkoliv. Vyzkoušel jsem si trošku detektory, vyzkoušel jsem si nějaký lot artefaktů a Anomálie vypadají taky docela fajn. Nebylo tam úplně tom, že byste přesně jako věděli, co to je za anomálie, že jo? V těch starých stalkerech máte několik typů a vlastně se to furt opakuje. Tady se furt něco jako hejbalo, když se to jako přesouvalo, pak tam byla různá kyselina, že jo, gravitační a třeba elektrická anomálie v těch stokách, kde tam je lítala, schovávala se prostě v těch stokách, takže vypadalo to všechno celkem dobře. Takže za mě taky jako finální verdikt, ale jako dojmy jsou velmi, velmi pozitivní. Těším se na to, napravilo si to určitě tu reputaci, myslím si, že až se budou dostávat nějaký dojmy na internet, tak to bude asi dost podobný, že oproti tomu, co bylo minulý rok, někde úplně diametrálně jiný a vypadá to na dobrý cestě k tomu, aby to nebylo úplně průser. Takže jsem rád, že to GSCčko dalo dohromady za ten rok a působí to mnohem, mnohem líp. Ten build je mnohem, mnohem víc odladěný, ale jsem na to fakt zvědavý. A když se jako vezmu ještě já potaz, to, že vlastně na tom modeři budou stavit dál a dál a dál, že budou potom upravovat různé jako menší věci nebo větší, tak si myslím, že je to dost dobré jako základní stavební kámen, za kterýho by se potom mohli na roky až desetiletí, podobně jako v té předchozí trilogii, a dostávat jako stalker content, takže za mě je jako super a listopad by už mohl přijít, protože tohle vydržíme ještě poslední 3 měsíce, to bude peklo, takže tak.